Dobrý den, vítám vás u druhé části číselných soustav, ve které se podíváme, jakým způsobem provádět převod mezi desítkovou a osmičkovou soustavou a desítkovou a šestnáctkovou soustavou. A samozřejmě si ukážeme, jak provádět převod z osmičkové a šestnáctkové soustavy zpět do soustavy desítkové. V minulém cyklu jsme si ukázali, jak funguje dvojková soustava, jakým způsobem se převádí z desítkové soustavy do dvojkové soustavy. Algoritmus zůstává zachovaný, pouze pracujeme s většími čísly a mění se základ soustavy. Takže rovnou přejdeme na soustavu osmičkovou. Napíšeme si libovolné číslo v soustavě osmičkové. Podotýkám, že osmičková soustava může nabývat osmi hodnot, osmi stavů, a to číslice od 0 do 7. Takže v osmičkové soustavě se nemůže vyskytovat vyšší číslice než 7. Tak, napíšeme si teda nějaké číslo v soustavě osmičkové, takže třeba 5, 2, 6, 4. Takže to máme v soustavě osmičkové a budeme se snažit toto číslo převést do soustavy desítkové. Tak jako dvojková soustava mohla nabývat hodnot 1 a 0, to znamená dvou stavů, osmičková soustava může nabývat číslo 0 až 7, to znamená, máme k dispozici celkem 8 stavů. Proto základem té soustavy je osmička. Takže všude si napíšeme osmičky. No a není samozřejmě jedno, jaká hodnota se mi v kterém řádu nachází. Nejméně významná je 4, proto dáme nultý řád a posouváme se o jedničku směrem doleva. Čím více budeme posouvat doleva, tím se nám budou zvyšovat mocniny té osmičky. No a jakým způsobem teď provedeme ten výpočet? Tak, vezmeme první číslici v osmičkové soustavě, což je 5, a vynásobíme ji hodnotou 8 na třetí. Tak, přičteme druhou číslici, což je 2, která bude vynásobená 8 na druhou. Tak, plus 6 krát 8 na první, plus 4 krát 8 na nultou. Tak, vyčíslíme si jednotlivé hodnoty. To znamená 5 krát 8 na třetí, 8 na třetí bude 512. Samozřejmě při tomto výpočtu už budeme potřebovat kalkulačku, takže si ji můžeme klidně pustit. A ověříme si, že 8 na třetí je opravdu těch 512. Takže já to ještě rozepíšu, bylo by to 5 krát 512 plus 2 krát a 8 na druhou je 64 plus 6 krát 8 na první je 8 a pozor, plus 4 krát a 8 na nultou je 1. Jakékoliv číslo na nultou nám dá vždycky jedničku. Tak, teď už si spočítáme ten vlastní výsledek. Tak, 5 krát 512 plus 2 krát 64 plus 6 krát 8 a nakonec 4 krát 1. Tak, ve výsledku jsme dostali číslo 2740. Tak, o něk 2740 je zároveň výsledek toho našeho převodu. Takže číslu 5264 v osmičkové soustavě odpovídá číslo 2740 v soustavě desítkové. No a teď bychom si to zkusili obráceně. To znamená, převedeme si zpět číslo 2740 z desítkové soustavy do osmičkové soustavy. Princip je zase totožný jako u soustavy dvojkové. To znamená, napíšeme si naše číslo v desítkové soustavě.
2740. Takže to je hodnota v desítkové soustavě. A budeme převádět do soustavy osmičkové. Tak jako jsme u dvojkové soustavy dělili dvojkou, u osmičkové soustavy budeme dělit počtem stavů, kterých může osmičková hodnota nabývat, to znamená budeme dělit osmi. Naším úkolem bude zase vyjadřovat zbytek po dělení, tentokrát už se bez té kalkulačky opravdu neobejdeme. Takže se do toho pustíme. 2740 děleno 8. 2740 děleno 8 je 342,5. Takže napíšeme si 342,5. 342 je celá část, která nám zůstala po dělení, s tou budeme počítat dál. A to, co máme napravo od desetinné čárky, to znamená to žádná celá 5, si převedeme doprava, žádná celá 5 a vynásobíme 8. Tak výsledek bude 4, žádná celá 5 krát 8 bude 4. Tak a vrátíme se zpátky k počítání, takže znovu budeme dělit 342 děleno 8. 342 děleno 8 a vyjde nám hodnota 42,75. Takže 42 je ta celočíselná část podělení a za desetinou čárkou nám zůstalo žádná celá 75. Takže těch žádná celá 75 zase převedeme doprava, vynásobíme 8. A žádná celá 75 krát 8 nám dá 6. A pokračujeme v dělení dál. Takže 42 děleno 8 nám dá hodnotu 5,25. Takže 5,25. Tak pětka zůstává jako celočíselná část podělení a žádná celá 25 opět převádím na pravou stranu, vynásobím 8 a žádná celá 25 krát 8 nám dá číslo 2. Tak, zůstává nám tady pětka, to znamená pětku podělím osmičkou pět děleno osmi, to už nám dá číslo menší než je jedna, to znamená tady nám vychází 0,625, pokud jsem se dobře podíval. Nulou tímto tady končí, to znamená, zakončili jsme nulou, vlevo už dál nic počítat nebudeme. A těch žádná celá 625 vynásobíme 8 a dostáváme hodnotu 5. Tak, to, co nám vyšlo na té pravé straně, nám potom dává to číslo v té osmičkové soustavě, ale pozor, stejně jako u dvojkové soustavy, nesmíme zapomenout to číslo zapsat ze spodu. To znamená, výsledek by byl 5, 2, 6 a 4. Tak, vidíte, že nám odpovídá to číslo zpátky tomu číslu v té soustavě osmičkové. Takže ten výpočet jsme provezli v obou směrech v pořádku. Tak, to by byla soustava osmičková. Teď se podíváme, jakým způsobem bude fungovat převod mezi soustavou desítkovou a šestnáctkovou. Tak, smažu si tabuli.
A než se pustíme do samotného výpočtu, tak si uděláme takovou krátkou převodní tabulku, na které si ukážeme, jakým způsobem odpovídá desítková soustavě a soustavě šestnáctkové. Takže máme soustavu desítkovou neboli dekadickou. A na pravé straně potom máme soustavu šestnáctkovou neboli hexadecimální. Tak, desítková soustava nabývá číslic 0 až 9. A v šestnáctkové soustavě je to úplně stejné. Tam se nic nemění. Tak, takhle by to pokračovalo až do devítky, kdy devítce v desítkové soustavě odpovídá zase devítka v soustavě šestnáctkové. Ale už od desítky je všechno jinak. V desítkové soustavě je desítka kombinace číslic 1 a 0. V šestnáctkové soustavě ale potřebujeme vyjádřit tu hodnotu jedinečně. To znamená, nahrazujeme desítku písmenkem A, jedenáctku nahradíme písmenkem B, dvanáctku písmenkem C, třináctka je Dčko, čtrnáctka bude E a konečně patnáctka bude odpovídat písmenu F. No a teď jakým způsobem zakomponovat ty písmenka do toho výpočtu. Takže začneme tím, že si napíšeme nějaký libovolný číslo v soustavě šestnáctkové. Takže měli bychom například číslo 5 a 3e. Takže to je naše hodnota v soustavě šestnáctkové a my se z ní budeme snažit udělat soustavu desítkovou. Tak. Základní číslicí šestnáctkové soustavy je 16. Může nabývat 16 hodnot číslic 0 až 9 a písmene A až F. Takže napíšeme si těch 16. A zase úplně stejným způsobem jednotlivé řády. Takže 0, 1, 2, 3 a tak bychom pokračovali dál. No a ten výpočet zase probíhá stejným způsobem. To znamená, měli bychom 5 krát 16 na třetí plus a krát 16 na druhou plus 3 krát 16 na první plus e krát 16 na nultou. Tak. Teď se musíme zbavit těch písmen, které tady máme. Takže první výraz 5x16 na třetí nám zůstává stejný. Ale místo Ačka napíšeme podle té převodní tabulky vlevo desítku. 3x16 na první zůstává stejný. A místo Ečka to bude 14. Takže 14x16 na nultou. No a teď zase potřebujeme vyjádřit ty jednotlivé hodnoty, ty mocniny. Takže vezmeme si zase na pomoc kalkulačku, spočítáme si, kolik je 16 na třetí. Tak 16 na třetí je 4096, takže by to bylo 5 krát 4096 plus 16 na druhou bude 256, takže 10x 256 plus 3x16 plus 14x a zase tady máme to číslo na nultou, to znamená 16 na nultou bude 1. No a zbývá nám vyčíslit hodnotu toho výrazu, který tady máme vytvořený. Takže 5x 4096 plus 10x 256 plus
3x16 plus 14x1. Tak a výsledek bychom měli 23 102. Takže výsledek by byl 23 102. No a zase si vyzkoušíme na obráceném převodu provést kontrolu. Takže napíšeme si to naše číslo v 16, v desítkové soustavě. To znamená 23 102. To je ta soustava desítková. A budeme převádět do soustavy 16kové, a to tak, že za sebe budeme dělit číslem 16, to znamená základním číslem té soustavy. 16ková soustava může nabývat 16 hodnot. No a pomocí kalkulačky vydělíme 23 102 číslem 16. A vychází nám 1443,875. Tak zase, to, co je v té celočíselné části, si necháváme. To, co je za desetinou čárkou, převedeme na pravou stranu. Žádná celá 875 krát 16. Tak a žádná celá 875 krát 16 nám dá hodnotu 14. Takže to se rovná 14. No a pokračujeme dál. Vememe si těch 1443. Vydělíme 16. A vyjde nám číslo 90,1875. Takže 90,1875. 90 si necháme vlevo. To, co je za desetinou čárkou, zase převádíme na pravou stranu. Žádná celá 1875 krát 16 nám dá po vypočítání 1,1875 krát 16 a je to hodnota 3. Tak, dělíme dál. 90 děleno 16. 90 děleno 16 je 5,625. Takže 5,625. Pětka nám zůstává vlevo, žádná celá 625, převádíme doprava, vynásobíme 16 a vyjde nám žádná celá 625, vynásobeno 16 je 10. Takže tady máme desítku. Poslední, co nám tady zůstává, je pětka. Pokud bych pětku vydělil 16, vyjde nám žádná celá 3,125. Takže žádná celá 3,125. Nula, tím výpočet končí. A poslední, co nám zbývá, je žádná celá 3,125, vynásobíme 16 a získáme výsledek 5. A je to hodnota 5. Tak v tom zbytku nám vždycky musí vycházet celá čísla od 0 do 15. Pokud nám vyjde něco jiného, udělali jsme chybu. Tak teď je potřeba zase ty číslice, které jsou větší než 9, převést podle té tabulky vlevo na písmena. To znamená, desítka odpovídá písmenku A. Takže toto je Ačko. Čtrnáctka potom bude odpovídat písmenu E.
No a opět psáno od spodu nahoru, zapíšeme výsledek, který bude 5 a 3 e. Takže vidíte, že opět při tom obráceném převodu jsme dostali to původní číslo v 16-kové soustavě. Tak to by bylo, co se týká převodů mezi desítkovou, dvojkovou, osmičkovou a 16-kovou soustavou vše. A v následující lekci bychom se potom podívali na úvod do logických výrazů a Boolovy algebry. Děkuju.